Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála a já mu teď zavolám. Halo, halo, slyšíme se? Slyšíme se, Vladimíre. Takže, Josefe, já ti přeju dobrý večer a vítej u nás opět počase na Svobodném rádiu ve studiu Beta. Já děkuji za pozvání, srdečně zdravím tebe i věrné auditorium, které nás doufám bude bombardovat zajímavými dotazy. Já taky doufám. A teď, abychom začali hned z ostra. Samozřejmě, máme tady koronavirus, máme tady karanténu, máme tady zákaz shromažďování. Jak ty se díváš na to, že, a moje otázka zní, jak bude KSČM oslavovat svůj tradiční svátek, 1. květen, tedy svátek práce, když je zákaz shromáždění? Tak je to poprvé za celou dobu existence naší strany s výjimkou nacistické okupace, což nechci přirovnávat samozřejmě, kdy se 1. máj nemůže konat standardním způsobem, na který jsme si zvykli, to znamená, že se sejdeme někde a někdo k nám promluví, nebo já někdy taky promluvím, ale hlavně se sejdou lidé stejného smýšlení a oslaví svátek práce. To zní možná banálně a pro někoho třeba i otřepaně, ale pro lidi, kteří si umí vážit práce a vědí, že všechny hodnoty vznikají právě z ní, tak to není rozhodně prázdný pojem. A tentokrát je to obtížné, porušili bychom všechny zákazy. Takže třeba mladí komunisté vymysleli takovou náhradní formu, a sice, že si sednou za Facebook a budou nějak komunikovat na dálku, tak já se k ním možná přidám taky. Jsou výjimečné okolnosti, nikdo za ně nemůže, nezbývá, než rezignovat nás na tradiční oslavy. Já bych jenom se zeptal další věc. Teď 30 let se tady, nebo je víc jak 30 let už máme, se tady 1. máj, ten svátek práce, dehonestuje a tvrdí se, že byl to komunistický svátek a že nutili lidi do nějakých průvodů a tak dále. Já na 1. května od 17 hodin mám k tomu speciální pořad, ale jak se ty díváš na svátek práce? Já si ho teda nesmírně vážím, protože znám jeho historii. No, dobře, ta historie přeci je velice výmluvná. Počínaje Střeleckým ostrovem v roce 1890 s Jana Nerudy. Takhle já nebudu všechno si lakovat na růžovo. Připustím, že forma oslav 1. máje někdy potom už v těch 70. 80. letech byla trošku zastaralá. Já jsem sám byl názoru, že místo toho, aby stáli vrcholní představitelé nad námi na ochozu fotbalového stadionu Sparty a mávali na nás, že se to možná mohlo už dělat jinak, vrátit to do rámce takové lidové veselice, kde by ti samí vedoucí představitelé třeba chodili mezi lidmi a diskutovali s nimi a mohl tam být samozřejmě nějaký projev a tak dále, to je v pořádku. Ale to je dílčí záležitost a neměla by zastřít to hlavní. 1. máj byl, je a bude do budoucna, chci věřit, skutečně svátkem práce v tom nejlepším slova smyslu. A mimochodem, teď, kdy jsme v krizi zdaleka nejenom koronavirové a spousta lidí o práci přijde, tak dost možná, že to, co se někomu zdálo být banální a otřepané a nevím, jaké ještě, příliš komunistické, tak docení na bázi své vlastní trpké zkušenosti, která je mnohdy asi velmi zaskočí. Já vím, ještě z loňského roku, když jsem sledoval potom ty ohlasy na Facebooku a na internetu, protože na televizi se nedívám, tam už dlouho se nedívám na českou televizi, protože tam jenom lžou, tak tam byly záběry třeba z Německa, z Berlína, tam byly záběry ze světa, kde ve světě se na 1. máje, na svátek práce, scházeli lidi, kteří se živí prací a kterým se nelíbí současné směřování světa. Byly tam dokonce potyčky s policií. Proč v České republice, a byli tam předážně mladí lidé, kteří
mají život před sebou, taky vědí, co je čeká. Vy můžeš vysvětlit, Josefe, proč v České republice ty mladí jsou na opačném pólu než všude jinde v Evropě a ve světě? Ne všichni a ne všude. Tím bych začal a pak ti do jisté míry přitakám. Víš, my máme některé regionální organizace, kde stojí v čele chlapy a někdy ženy, kteří prostě budí obrovskou důvěru. Já budu příklad. V České Lípě je předsedou naší okresní organizace nějaký Vašek Větrovec. To je dělník z Vagonky, jestli to nemotám. Celé roky tam pracoval, když ještě ta Vagonka byla součástí našeho rodinného Stříbra. A potom tam pracoval i za kapitalismu. Vašek není táborový řečník. Vašek je dělnický kádr v tom nejlepším slova smyslu, mám-li použít starého slovníku. A lidé na něm vidí na dálku, že prostě co řekne, tak to, že to myslí smrtelně vážně a že je na něj spolehnutí a že je skutečně jejich mluvčí. A já jsem měl tu čest v České Lípě třeba mluvit na 1. máje před pár lety a musím ti říct, že jsem byl i já šokován v tom nejlepším slova smyslu. To náměstí bylo zaplněno lidmi všech generací. Tam byly mladé rodiny s kočárkem, byli tam pochopitelně, jak se dneska říká, seniori. Byla tam střední generace. Byla tam velice veselá, upřímná nálada. Lidé si přišli poslechnout, co jim komunisti řeknou. Byla tam taková muzika, jak nebyla to taková ta Žachadlo Dechovková, příliš třeba obstarožní. Mladí dva lidé tam zpívali spoustu popových a jiných prostě melodií. Občerstvení, romská jedna členka naší strany tam předváděla svoje mažoretky. Ona prostě, já jsem jí pak vysek obrovskou poklonu, protože jsem jí říkal, ty děti z těchto rodin často sociálně jinak si ne zrovna nejlepším kondici, jakmile je přitáhne k takovéto kultuře, no tak oni už vstoupí prostě do jiného života, už třeba už jim to zůstane. No, závisí to na konkrétních lidech. Je pravda, že jak si třeba v Praze se nám to tolik nedaří. Praha je i náladu, jaksi názorově jiná trošku, ale bohužel se to nedaří v jiných městech a tam, aniž bych kohokoliv jmenoval. To opravdu hodně závisí na osobní prestiži, na osobní charizmatu lidí, kteří tam naší stranu reprezentují. Ale jinak ty máš samozřejmě pravdu, že se podařilo nejmladší generaci natlouct do hlavy prapodivná schémata, které teď budou mimořádně strašlivě mrzet. Jo, to jako jsem se asi přeřekl, mimořádně strašlivě. Budou je strašlivě mrzet, protože život se jim ukáže z úplně jiného zorného úhlu. Jeden můj přítel pražský mi včera říká, že to je taková nároková generace a že bude naprosto šokována, protože pokud se někde takzvaně chytla jakž takž, tak si zvykla na to, že musí trávit jednou až dvakrát nějaký pobyt v Alpách v zimě a v létě, že teda Chorvatsko je možná málo. A teď možná bude mít problém, jestli jaksi nepřijde o střechu nad hlavou a o práci a rozejde se s nima životní partner a tak dále a tak dále. A je ovšem otázka, jestli to povede, jenom v jaké míře a v jaké proporci to povede v hlavách těchto lidí k obratu zdravým směrem. Ono bohužel pak, když dojde k velké frustraci, tak mnohdy to vyvolává spíš jakési vášně velmi nedobrého zaměření. A já s toho mám taky trošku vítr. Myslím si, že možná budou-li parlamentní volby v příštím roce, nebudou-li dřív, takže možná politická scéna bude přeorána velmi zásadním způsobem. A to mimo jiné, protože masa frustrovaných, zejména mladších lidí, se vrhne do nějaké politické aktivity a je velká otázka, kdo bude jejím mluvčím. A ten můj pražský přítel včera prohodil takovou myšlenku, že to se potom i Tomio Okamure bude zdát jako takový hodný chlapeček vedle těch rabijáků, kteří vystoupí prostě na scénu. Já z toho mám trošku vítr a myslím si, že je na nejvyšší čas začít přemýšlet o tom, jak vytvořit protiváhu proti tomu, co se potom může stát. Já jsem malinko odbočil, ale myslím si, že směrem, který je
docela důležitý. Ano, já bych to ještě doplnil. Já jsem taky čet takovou politologickou úvahu a nebyl to český politolog, toho bych si pamatoval jméno, který se obává, že následkem frustrace z karantén v Evropě a vůbec i ve světě a následkem té obrovské ekonomické krize, která už teď řádí, podívejme se jenom, jak raketově rostou ceny potravin z ovoce zeleniny nahoru, takže jsou obavy, aby nenastoupila podobná garnitura lidí, jako se kdysi objevil v té pivnici v Mnichově. Takový ten člověk s knírkem. A tito lidé by mohli začít říkat věci, které by se těm jednodušším líbily. Naházíme je do Vltavy, pověsíme na Lucerny a tak dále. A aby právě tady opravdu nenastoupil nějaký ten hnědý směr. A já se toho poměrně dost obávám, protože, jak si správně řekl, mnoho těch mladých lidí a střední generace během této krize, která má být opravdu hrozná, tak ty budou hodně naštvaní a hodně radikální. To bych zcela podpořil, Vladimíre. Ono to mívá potom projevy buď individuální, anebo právě davové. Já napřed o tom individuálním. Mně se do smrti vepsala do paměti reportáž Julia Fučíka z doby velké hospodářské krize, která se jmenuje Milenci s ekrazitem. On popisuje dvojici mladých lidí, kteří se ocitli v naprosté jaksi pasti životní za krize, šli do nějakého malého hotýlku v Praze, tam se zřejmě naposledy pomilovali a nechali vybouchnout nálož, tím spáchali sebevraždu, poranili i nějaké lidi v sousedství a ten hotýlek či penzion docela poničili. A Fučík tam přiběh rychle a se všechno to jak si poznamenal a navnímal a říká, no, toto byl, nastudoval si někde, kde z jakého prostředí ten chlapec procházel a říká, ano, to byl typický člověk z relativně nebohaté rodiny, který se jako vypracoval, něco vyštudoval a tak dále a už se těšil, jak teď bude něco víc než ty ostatní trošku. A tam má Fučík jednu kouzelnou větu, která je velmi syntetická. On říká, on už se velmi těšil na to, jak až půjde po ulici, tak většina ostatních bude muset smeknout o poznání dřív než on. To je krásná věta, ta vyjadřuje básníkové kapce rosy. A tento svět se mu zhroutil. A lidé, kteří, a to byl typicky individualisticky zaměřený prostě chlapík. A pak mu bylo jedno, že poraní lidi, že rozbije z části nějaký hotýlek, protože on prostě šel za svým životním cílem a když se mu zroutil, tak byl schopen udělat i to. Obávám se, že to bude jedna z forem. Já neříkám po každé se krazí ten pod postel, ale já myslím, že vzroste počet násilných trestných činů, vražd, sebevražd a takovýhle věci. A pak je ta davová forma a to si se strefil do černého. Ono se nikdy nic neopakuje jaksi přes kopírák. Takže pokud by měl nastoupit nějaký takový ten místo toho s tím knírkem, tak on by vypadal jinak a jeho slovník by byl asi trošku jiný a tak dále a tak dále. Ale podstata by zůstala stejná. A já si myslím, že máme dva velké úkoly, já je teda vnímám i velmi osobně. První je, a asi o tom bychom si dneska mohli popovídat, byl bych to uvítal a možná, že i posluchači, co udělat s řešením té krize, jak si sociálně, ekonomicky, a druhý je, jak vstoupit do politiky způsobem, který vytvoří co možná pevnou, spolehlivou hráz proti tomu, co ty si i citoval od onoho politologa, protože to nebezpečí nepochybně vzroste. Samozřejmě můžeme se o tom popovídat, ale nejdřív bych se rád ještě popovídal, pak se k tomu vrátíme, jak řešit krizi a jak řešit moment i vztahové, ty, jak to vnímají lidi a jak by to měli vnímat a tak dále, ale nejdřív bych si rád popovídal o jiné věci. O tom, jak časopis Respekt a člen Aspen Institutu Madeleine Albrightové a George Sereše Ondřej Kundra vypátral, že sem přijel člověk z Moskvy,
diplomat, který měl ve svém diplomatickém kufříku, že to je podle zjištění naší slavné tajné služby, jed ricin, kterým chtěl otrávit, tam se psalo původně jenom o Hřibovi a o starostovi Prahy 6 Kolářovi, pak jsem později čet, že i toho prasořeporie Novotného, a na to okamžitě zareagovala nejenom česká policie, že jim dala ochranku a platíme to my všichni a ukryli na neznámém místě. Reagoval i Poche Petříček, který poslal notu, jak to všechno tohleto, prosím tě, vnímáš. Tak, Vladimíre, pokud by stát a jeho mocenské represivní a zpravodajské a diplomatické a tak dále služby si konali v souladu s nějakými obecně uznávanými normami, tak by přeci se nic z toho nemohlo stát. Připustme úplně hypoteticky, že to je naprostá pitomost samozřejmě, že by opravdu z nějaké země, abychom neuráželi Rusko, sem vyrazil někdo a měl kdo si měl podezření, že má v kufru jet a že chce někoho otrávit. No tak od čeho máme tu zpravodajskou službu? No tak snad, aby ho někde zadržela, izolovala, verifikovala to, nebo se mu pak omluvila, nebo ho naopak zatkla, nebo já nevím. Nic takového se nestalo. A jakýsi Kundra píše podobné urážky do novin a Petříček, místo aby se choval jako diplomat, tak ještě co si pokřikuje, že jaksi ruská reakce je útokem na svobodu slova a podobné zhovadilosti. A to je epizoda, kterých se tady hromadím spousty. Mě teda velmi jaksi se dotklo, že údajně oni chtějí za ten pomník Koněva, že pokud by ho odevzdali Ruské federaci, že snad chtějí 13,5 milionů. Ano, ano, že prý má hodnotu 13,5 milionů. Taky jsem četl, že to vyjádření Prahy 6. Tak to je hezké, že uznávají, že má velkou hodnotu. Do té doby by to neříkali, teď by jako chtěli zase prachy nějaký. Ale to je prostě skandální. A já si kladu otázku, co je jaksi společným jmenovatelem a hýbatelem toho všeho. To, že máme v podobných funkcích chlapečky a holčičky, kteří jako prolezli určitými kurzy a jsou v nomenklatuře různých Sorošů a Aspen institutů a podobně, tak to mezi soudně uvažujícími a jen trošku informovanými lidmi je veřejné tajemství. Ale proč to hrotí až takovýmto způsobem? Tak já si myslím, že ve Spojených státech probíhá tvrdý střet mezi Donalda Trumpa, který očividně v tom velkém obklíčení, v něm se nachází, směřuje k jakési racionalizaci vztahů se zahraničními mocnostmi, s Čínou, Ruskem, prostě on chce vrátit Americe ekonomickou sílu a nejí vyčerpávat nějakými šílenými válkami a zbrojením a podobně ve světě. To, že to musí maskovat roztočenými slovními tirádami a diplomatickými jaksi hrami, na něm je vidět, že je zkušený biznismen, takže on vždycky něco jako předstírá, pak udělá něco jiného. A tady se to, respektive jeho protivníkům, tomu hlubinnému státu a straně války ve Spojených státech, se to hrubě nelíbí, to je samozřejmé. A podle mého soudu Praha znovu dostala roli tu velmi nevděčnou a pro nás teda urážlivou, pro normální lidi, že musí dělat pimprle těm ve Spojených státech, kdo jako jdou po krku tomu, co je o něco lepší. Vzpomeň si, když Clinton se stal prezidentem, tak tady rejdili taky tyhle čučkaři. Ano, ano. Vymýšleli nějaký legendy o tom, že Clinton se tady někde scházel s komunisty. Ano, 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 že to je agent dokonce, agent komunistický. Když byla celá ta šaráda šílená s pádem New Yorkských dvojčat, tak zase, že tady byl ten Ali Atta, prostě vymysleli. A... Já nevím, jestli máme zpravodajské služby jenom proto, aby dělali podržtašky a přihrávače na smeče a takové jako předbojovníky největších čuňáren v těch nejtemnějších, nejreakčnějších jaksi scénářích, tak to je prostě něco šíleného. A já se tady trošku pochlubím, Vladimíre, když dovolíš. Já už jsem se na to nemohl dívat a tak jsem si dneska stoupnul před
tu hlavní sochu centrální na pohřebišti sovětských vojáků na Olšanech. Vedle mě se postavila mladička ruská dívenka, která tady študuje konzervatoř a žije tady od raného dětství s rodiči, což jsou moji přátelé. Její táta je pilot bývalý a tak dále. A promluvili jsme na kameru a řekli jsme, já jsem to řekl za nás Čechy a ona mi to potvrdila, že my Češi si většinově vždycky budeme vážit na dosmrti toho gigantického hrdinství, které pro nás sovětská armáda vykonala. Já to formuluji vždycky tak, že tak jako rudoarmějci nám nepomohl nikdy a nikdo za celé naše dějiny. To prostě je svatá pravda. My jsme to tam řekli rusky všechno a řekli jsme to tak krátce, aby se to dostalo k co nejširší ruské veřejnosti. A řekli jsme, že ti, kdo postouzí sovětské vojáky, že jednají v čistě cizím zájmu a v našem zájmu jsou korektní přátelské vztahy s Rusy, s Ruskem a že my, jak si poblahopsal jsem ruskému lidu ke dní vítězství, slíbil jsem mu, že v den vítězství i v této koronavirové krizi nebude chybět kytička na hrobu jediného z těch, kdo leží na Olšanech. Toto jsem považoval za správné a za jediné prostě přijatelné sám pro sebe, protože to umělé vytváření nepřátelství k Rusku a to způsobem, který ty Rusy musí neuvěřitelně urážet, tak to je přeci, za prvé je to hnus, a za druhé může nám to velmi ublížit v budoucnu. Já už jsem několikrát i v médiích řekl, že ta krize zahýbe spoustu věcí v ekonomice, ale ona pozmění i spoustu geopolitických konfigurací. A to je řečeno, že to znovu nebude Rusko, na něž se my Češi budeme obracet s prosbou o pomoc. To se může snadno stát. To nebude to kopie roku 45, to já doufám, že takhle by to daleko nedošlo. Ale může to být v nějaké jiné souvislosti. A my máme dovolit nějakým Petříčkům a podobným poskokům prostě cizích zájmů, mimochodem mimořádně neprofesionálním, hloupým a negramotným, dovolovat, aby kazili to, co se prostě ve vztahu k tak velké zemi, která pro nás vykonala tak moc, všechno odehrálo a teď to máme všechno zahodit, pošlapat a nechat se vehnat do nepřátelství, to je přeci naprosto, naprosto nepřijatelné. Dvě věci, Josefe. Samozřejmě naprosto s tebou souhlasím. Za prvé, tato snaha toho těch globalizátorů, nového světového řádu, Deep State, ať to má jakýkoliv název, tak je poštovat Slovany vzájemně proti sobě. Oni mají totiž hrůzu, potvrzenou historií staletími, že pokud se Slovani semknou, tak jsou neporazitelní. O Rusech se říká, že nikdy nevyvolávají válku, ale válku končí. A takže druhá věc, Martin Koller, když u mě byl předminule, tak vyzval naše posluchače, i psal to na různých serverech, aby napsali na velvyslanectví, na ruskou ambasádu, dopis s tím, že on jako občan, ten pisatel, Martin Koller mluvil o sobě, nesouhlasí s tím, že byl odstraněn pomník maršála Ivana Koněva, nesouhlasí s tím napadáním toho diplomata, že chtěl někoho trávit a že to, co se děje na vládní úrovni, není mínění českého národa, ale jenom velmi malé skupiny noh sledů, jak to říká Radim Valenčík, slouhů. Takže to byla jeho a hodně lidí na to reagovali, že tam taky napsali. Ne, to je dobře, že se z toho stává masová záležitost, já to velice vítám. A tady ještě dvě malé poznámky. Já jsem se k tomu vyjádřil v jednom rozhovoru taky, myslím, ve Sputniku. Víš, jako, že se tak chová nějaký pašnost a nějaký polšel tady na pátě. Je to hrůza, ale budíš. Že se tak chová ten v těch Zeporích, ale přeci my máme vládu. Tak. Jak Čestmír Kubát, náš právník špičkový,
napsal petici, možná si ji viděl, a pokud ne, já ti pak pošlu, můžeš ji publikovat, kde se pozastavil nad tím, že u nás může do zahraniční politiky a dokonce plnění či neplnění mezistátních smluv vstupovat jakýsi municipální čičmunda. A ministerstvo zahraničí, nejenže na to cíví jak telenanový vrata, ale dokonce to jako tak či onak podporuje. To prostě něco neuvěřitelného. A já teda, mě to mrzí, ale já musím říct, že nechápu v tomto případě jednání pana premiéra a pana prezidenta. Já to nechápu. Já prostě si nemyslím, že stačí, aby to komentoval kriticky pan prezident, což je třeba ocenit. A pan premiér, ten se k tomu nevyjadřuje vůbec, pokud se nemýlím. Ano, vůbec. Vůbec. No, takže to, já jsem položil otázku na hlas už, jestli opravdu omezená suverenita této země došla tak daleko, že i o tom, zda a kde smí či nesmí stát pomník jediného maršála, který se už zúčastnil jak dobytí Berlína, tak osvobození Prahy. Jestli se o tom opravdu i o tom rozhoduje někde jinde a ne v Praze. Protože jak si to jinak máš vysvětlit? To přeci není normální. Jo? Já, no, ať se naštvou pánové nejvyšší ústavní činitele, ale jako pardon, tohle to překračuje prostě všechny meze. A jestli dovolíš ještě jednu poznámku, víš, ten dopis, který poslal Sergej Šojgu našemu Lubomíru Metnarovi, jistě si ho četl. Kdyby u nás v čele těchto ústavních institucí stáli politici, nechci říct, kdo tam teda stojí, tak by museli pochopit, jak alarmující zprávu v podobě dopisu ruského ministra obrany dostali. Ten člověk mu říká, sdělte mi místo, kde mi odevzdá čas, kde mi odevzdáte tu sochu a já vám ještě zaplatím všechny náklady, které s tím budete mít. To je jako, když si uvědomíš, 144 tisíc padlých. Ano, ano. A dalších 300 tisíc, ještě trošku víc, sovětských vojáků, kteří se vraceli domů od nás. Jeden bez oka, druhý bez nohy, třetí bez ruky, čtvrtý v nějakém šoku, který ho trápil do konce života, nemohl spát často. Prostě nějakým způsobem postiženi z toho, že nám vrátili mír a svobodu. A teď se chováme prostě tímto způsobem. A já jsem vyslovil i na vás myšlenku, kterou tady zopakuji. Já myslím, že rozumím tomu, proč Sergej Šojgu na to tak naléhal. Zkus si představit, že by ta banda kolem Koláře dostala příležitost dovést do všech důsledků to, co si usmyslela. Tak oni toho Koněva odvezli kamsi za ohradu, tam někde stojí, jak si, aby ho nikdo neviděl, a oni by z něj chtěli učinit první exemplář jakéhosi muzea jiných dějin 20. století. Jo? Představ si, že by muž, který nás osvobodil, byl hříčkou v rukou lhářů, takže první exponát jiného výkladu dějin, to znamená, že válku zavinilo Rusko a Německo a Rusko bylo vlastně horší a Prahu osvobodili Vlasovci a ty Rusové sem přišli k hotovému a vlastně nás přišli obsadit a ne osvobodit a vyvést tady, já nevím, nějaký totalitární režim a tak dále. Takže ta maršála Koněva byla exponátem v tak příšerné ostudě, v něčem tak neuvěřitelně nehorázném. Já si myslím, že jedním z motivů Sergeje Šojgu bylo předejít stůj, co stůj, něčemu tak neuvěřitelně skandálnímu. Víš, Josefe, mě totiž zarází jedna věc, a to takže velmi. Vzhledem k tomu, že jsem řadu let dělal v komunální politice, tak vím, že starosta nemá právo rozhodnout sám. Musí mu ten čin posvětit rada. V tomto případě je rada městské části Prahy 6. Ta rada může být volána k odpovědnosti zastupitelstvem této části a bohužel jak rada, tak zastupitelstvo tomu šílenci a řekl bych placenému provokatéru Aspen institutu Kolářovi, tak mu ten šílený čin odsouhlasili. Ptám se tě, co si myslet o takových zastupitelích? Je to kolektivní ztráta soudnosti? A nebo tam vládne ovzduší strachu? Proč takhle, to tam nejsou na Praze 6 rozumní zastupitelé?
Tak je to vrcholný projev morální invalidity. Jo. Tohle můžou udělat jedině lidé, kteří si amputovali čest a svědomí. To prostě, ať mají jinak politický názor jakýkoliv. Jo, tak tohle nemůže člověk, který má aspoň trochu svědomí, morálky a cti. Jak toho tam dosáhli, že jim to odsouhlasili v té radě, v tom zastupitelstvu, to vědí jenom oni sami. My už tam zastupitele nemáme, takže já to nedokážu zevnitř nějak poznat. Nicméně tam došlo i k řadě skandálů. Ty možná víš, že oni si nechali udělat jakýsi znalecký posudek, právní. Zaplatili za to ze 4 milionů, jestli si to pamatuju. A pak se ukázalo, že to bylo, že to nebylo žádné právní stanovisko, a že jakýsi mladý právník sed za internet a stáhnul jakési článečky a jiné jaksi texty, které se tak či onak tématu týkaly, a z toho vyrobil jakýsi fascikl. Když se toto prokázalo, že to je plagiát, tak on byl nakonec nucen ty peníze jaksi vrátit. Stejně tak, když se podíváš na nákladovou stránku toho, co se dělo kolem toho pomníku, tak oni tam komu si vypláceli asi 15 nebo 20 tisíc měsíčně za to, že tam co si jako někde něco řešil, dokud tam ten pomník byl. A samo stěhování a uskladnění toho pomníku někde za okrajem Prahy také je stojí nějak asi 280 tisíc. Ne, Pepo. Já jsem se tím velice podrobně zabýval. Tak samotná ta demontáž a odvoz tou firmou té sochy stála Prahu 6 275 tisíc korun. V Měšicích u Prahy, v bývalém zámečku, kde byla dříve nemocnice a ještě předtím to patřilo Bukvojům, tak tam je nyní firma, která tam má depozitář nepotřebných, vyřazených skulptur. A tam Praha 6 s touto firmou v Měšicích u Prahy, tak tam podepsali smlouvu na 12 000 korun měsíčně jako nájem prostoru, kde tam bude ta socha maršála Koněva stát. Takže jenom ten sundání, to bylo ještě zbabělé, když už byl zákaz shromažďování, stála 275 000 a 12 000 měsíčně bude Praha 6 platit každý měsíc co měsíc této firmě. Tak co to na to říct? Doufejme, že jim to voliči v příštích komunálních volbách spočítají, protože tato fakta těm rozumí každý, i když může mít na Rusko a Rudou armádu a podobně názor všelijaký, tak toto snad pochopí každý. Já doufám, že si pan starosta Kolář a ti jeho poskoci, ten Lacina a další, že si kopou politický hrob. To budu se velmi těšit, až na tato slova dojde. Já bych rád, aby na to slova došlo. A jinak, co říkáš na to, že se v současné době, protože v Rusku probíhá samozřejmě s Kolářem a spol, s tou radou městské části a zastup, jako jsou obžalovaní, všichni, kdo rozhodli o tom sundání toho a přestěhování maršála Koněva, protože to bylo aktem porušení česko-ruské smlouvy, kterou signoval ještě prezident Václav Havel. A co říkáš tomu, že teď ti chudáci v uvozovkách pražští zastupitelé z Prahy 6 se bojí, až se bude moc někam do zahraničí, tak nevidí, kam mohou, aby je ten stát Rusku nevydal ke stíhání. No tak ten, jo, celý ten ruský zákon je pojat velmi pozoruhodně. To je poprvé v dějinách ruské legislativy, kdy ona uplatňuje exteritoriální mandát. To je typické pro Spojené státy, ano, které dokážou vyhrožovat švýcarské firmě, že se nesmí podílet na výstavbě plynovodu z Ruska do Německa. Spoustě firm trestat za to, že údajně porušili nějaká embarga v obchodu s Iránem, Kubou, Venezuelou a můžeme počítat spoustu dalších zemí. Rusko poprvé vyrazilo stejným směrem, ale vyrazilo na velice specifické a výlučně na toto specifické téma.
kdo bude urážet, ostouzet lidi, kteří nasazovali životy a často pokládali své životy za osvobození od fašistické genocidy a teroru, tak my po něm půjdeme teda jako ruské soudy také. A to, jestli někdo řekne, že toto je exteritorialita, která porušuje nějaké mezinárodní normy a podobně, tak se mu budu smát a budu jim pohrdat. Že to je stejné, jako když bych měl příbuzného předka a někdo by, a ten by se účastnil boje proti fašismu a padl by v tom, byl popraven a takové předky já mám. A když by ho někdo veřejně urážel, tak já bych taky vykonal, uplatil bych všechny právní i mimoprávní prostředky, abych mu zavřel zobák. A Rusko šlo touto cestou v tom směru, že všechny ty svoje spoluobčany, kteří nesli to děsivé břemeno velké vlastenecké války a potom osvobozování Evropy, považuje za, kolektivně za svoje předky a brání jejich čest a řekl bych dobré jméno. A to já osobně mohu jedině schválit a jsem rád, že nějaký kola se třepe strachy, tomu jedině patří, ale z čeho jsem teda velmi smutný, že zemí, která se stala bezprostředním podnětem přijetí tohoto ruského zákona, je zrovna Česká republika. Ano. Země, která se nezúčastnila boje na straně druhé světové války, na straně hitlerovských vojsk, třeba na rozdíl od Maďarska, kde by se nic takového, jako tady Kolář a jiní dělají, nestalo. Jo? V Berlíně stalo by se něco podobného, v Německu je to naprosto vyloučeno. Když si vezme všechny země, klíčové spojence nacistického Německa za druhé světové války, tak tam se nic takového neděje. Polsko je jiný případ, tam to je, to, jak si víme, jak to s nimi bývalo a je. A je to naše velikánská ostuda, že ta poslední kapka, kterou přetekl pohár, je, že tou kapkou, kterou přetekl pohár, se stalo právě ono řádění českých poskoků v cizím zájmu na tak citlivé téma. Já se za to hluboce stydím. Já se stydím taky za to, že se vůbec nazývají Čechy tyto lidé, protože ono těch obětí následkem války a osvobozování Československa do roka zemřelo dalších asi přes 40 tisíc vojáků, takže celkový počet, když to povedeme i s těma, co zemřeli na následky, bylo 160 tisíc přibližně. To je strašlivé číslo. A přičem Američanů padlo asi 116 nebo 114. Ale většinou to byly autonehody, tam se nebojovalo. Ale to je jiná věc, to je jiná věc. Ale co říkáš, poslední otázka v tomto, myslím, smyslu, co říkáš na to, že ten klaun Novotný teď začal dělat ten práce na tom pomníku těm Vlasovcům, nějaké té desky, tak, aby byla slavnostně otevřená 8. května. Tedy když si svět, kromě mě, protože já jsem, moji předkové říkali vždycky, otec a děda, že válka začala a skončila v Praze a skončila 9. května, takže já jako den vítězství počítám 9. května, nikoli 8. května, tak on to chce otevřít, ten pomník těch Vlasovců nebo nějakou tu desku. Co říkáš na tadle tu provokaci tohohle toho strašlivého člověka? On to je nula, když to tak vemem, ale on nám strašně škodí ve světě. Pochopitelně. To je popření samého základu naší státní rezóny. My přeci základem té rezóny je antifašismus. Přeci my jsme se znovu vrátili k samostatnosti a rozvíjeli dál na bázi kruté zkušenosti s fašismem a tedy antifašismu jako nejzákladnějšímu pilíři naší, co já vím, státní rezóny, sešly ideologie, to jedno můžeme použít jiných pojmů. Celý náš právní řád je přeci na tom založen. A já si nutně kladu otázku znovu, proč nezasahuje vláda, proč jí k tomu nevede, omlouvám se, pan prezident, jak to, že na to civí, jak ta nová vrata, všechny soudy, všechna státní zastupitelství, orgány činné prostě a tak dále. Žijeme ještě v civilizovaném státě? No kde to žijeme? Jestliže si takovýto, nechci používat silných slov,
z člověka je v tom panu Novotném teda hodně málo, může dovolovat takové věci. On to veřejně avizuje a všechny orgány zodpovědné za to, aby nově Česká republika ve světě se nejevila jako, nevím, jak to nazvat, aby si nedělala obrovskou ostudu, prostě to tolerují, nechávají to být, občas někdo prohodí nějakou poznámku. To přeci není v pravomoci nějakého řepolínského starosty glorifikovat fakticky fašisty. No a to je přesně tak a zeptám se tě jinak. Tady, když v loni v dubnu, teď to byl už rok 20., jakýsi člověk zahajloval, když tam byl nějaký ten meeting, tak stál před soudem, jenomže zvednul ruku. On tvrdil, že to nebylo jako nacistický pozdrav, já bych řekl, že byl, ale to je jedno. Ale byl spřál před soudem a dostal podmínku a mám dojem, že i peněžitý trest. Norimberský proces jasně řekl, že součástí zločinecké nacistické organizace byla i ROA. Jak je možné, že za zvednutí pravice člověk stojí před soudem, ale za vytvoření nadfašistické ROA, tedy ruské osvobozenecké armády, generála Vlasova, pomník, že není podpora fašismu a nacismu? Umíš to vysvětlit? Já si to nedokážu vysvětlit. Já si to vysvětlím poměrně snadno, Vladimíre. Ten člověk, co zvedl ruku a říkali, že hajloval, on říkal, že nehajloval, tak pokud se nemýlím, tak se tak stalo na akci, která byla kritická k takovým věcem jako Evropská unie. Ano. Čili to najednou byl velikánský zločin. Podobně jako když ta poslankyně, tuším, že se jmenuje Maříková, něco řekla o těch Gruzích invazivních a tak dále, tak ty vytahali po soudech. Když starosta Zepolí, ten přeci nespochybňuje naše členství v NATO, ten nespochybňuje naši účast ve válkách za změnu režimu, které jsou zahranou často norimberských zákonů a tak dále. Takže tomu se to prostě toleruje, protože on jaksi jinak je v souladu s tím, co po nás jisté velmoci prostě chtějí. To je přeci jednoduché vysvětlení. Kdyby to bylo jinak, tak okamžitě na něj vlítnou policajti, státní zastupitelství a podobně. To je ten dvojí metr z toho čouha, jak sláma z lakýrek. Zkrátka, Absurdistán tady byl, Absurdistán tady je ještě větší. A teď bych se rád, Pepo, dostal k těm tým myšlenkám, jak by měli se lidé postavit v té nastávající krize a jak z toho ven. Děkuju, toho se ujmu velmi rád, já se tím zabývám mimořádně intenzivně. Tady se děje několik velkých chvílí, na které jsme na pozor. Já si netroufnu tvrdit, že koronavirus je trošku jiná chřipka. Nejsem epidemiolog a už vůbec nechci nahrávat silám tak či ona, které dokonce si myslí, že nechat pustit to všechno, jako že by to byla ta nejlepší důchodová reforma, protože by byla vyšla lacinějíc než všechny škrty mandatorních výdají státu. Do toho já se zatáhnout nenechám. Byť kolem toho sleduji i v zahraničí polemiky velmi pozoruhodné a musím i v tomto vysílání říci nahlas, že dodnes nejsem z toho vyloučit, že celá ta kauza není promyšlenou špinavou akcí někoho proti někomu. To bohužel vyloučit nejsem z toho, ale nechci to v tuhle chvíli. A mám proto řadu indicí velice vážných, a ne od nějakých bulvárních novinářů, ale od expertů na slovo vzatých. Ale tady začíná ekonomická krize, kterou by někdo rád svedl na tu pandemii. A to je prostě totální nesmysl. Tady se seběly dvě věci v jedné. Ta ekonomická krize byla na spadnutí už předtím, než jsme začali nosit roušky, a svádět jí celou na pandemii je nesmysl. Kdyby totiž nouzový stav bylo potřeba vyhlásit ve zdravé ekonomice, nebo zemi, která má zdravou ekonomiku, pak by jeho ekonomické důsledky samozřejmě nějaké byly, ale dokázali bychom je překonat během, já nevím, pár měsíců po skončení těch výjimečných opatření. Ale tady i Mezinárodní měnový fond hovoří o tom, že krize v celém světě
bude mnohem hlubší a dramatičtější než ta od roku 2008. A i šéfka Mezinárodního měnového fondu hovoří o tom zcela bez zábran, že zřejmě půjde o reprízu krize z let 1929 až 1934, ne-li ještě víc. Ještě víc, ano. Tehdejší nezaměstnanost ve Spojených státech, paměť nešálí, její nejvyšší úroveň byla někde kolem 25% práceschopného obyvatelstva. Dnešní předpovědi, nikoli jenom třeba marxistů, k nímž já patřím, ale všelijakých analytiků nadnárodních bank a korporací, připouštějí, že ta nezaměstnanost může být ještě vyšší. Dneska už víme, co se děje ve Spojených státech, to jsou desítky milionů lidí bez práce a tak dále. My si nesmíme nechat vnutit demagogii, že tady přišel koronavirus, všechno by bylo jinak v pořádku a teď jako musíme to nějak přečkat a pak se vrátíme tam, kde to jako bylo a bude to OK. A to už z toho důvodu, že bychom taky se mohli velmi snadno vydat ze všech veřejných financí. Pomohli bychom každým hospodskému a všem bychom to jako zadotovali, protože ono se to přeci vrátí, oni nám to vrátí jako ze svých daní a podobně, no se to nevrátí. To prostě není možné. Ta krize je bytostně úplně jiné povahy, než té, která souvisí s nouzovým stavem kvůli koronaviru. Je to krize z nadvýroby v pravém slova smyslu a dokonce je novou kvalitou krize z nadvýroby. Protože ta krize od roku 2008 byla vyřešena totálním švindlem. Byla vyřešena na dluh. Všechny ty, to, co normálně by krize měla vyčistit a snížit hodnotu kapitálu a tak dále, tak to se nestalo. Natiskly se peníze a ti, kdo nasekali bankrotářské druhy, tak prostě se jim dali další peníze a celé se to zahladilo a zahnalo se to dovnitř organizmu. A tentokrát to bude o to horší. A abych nemluvil příliš dlouho tímhle výkladem, my přežijeme jakž tak v této zemi, jedině bude proveden zásadní manévr, který nám vrátí podstatně víc ekonomické suverenity, potravinové soběstačnosti, energetické bezpečnosti a dalších základních předpokladů toho, co stát činí státem. Musím konstatovat, že toto se zatím neděje. Neviděl jsem jedinou iniciativu vlády, třeba ministerstev a podobně, která by dávala jasně najevo, že ví, že to nebude tak, jak to bylo a že musíme rychle zakládat nějaké zdroje naší obživy a řekl bych překonání toho všeho, protože jinak nás to semele. Já jsem osobně přesvědčen, že velcí hráči v zahraničí mají takový plán, že z nás udělají i z nás, nejenom z nás, ale udělají z nás takové Řecko, že prostě se vydáme z peněz, pak oni nám takzvaně půjčí, pak se ukáže, že už to nemáme čím splácet a pak nás přiškrtí. A jak víš, tak Řecko nakonec odevzdávalo přístavy, ostrovy, tyhle infrastrukturní komplexy, letiště a spoustu jiných aktiv. To se nám může stát velmi brzy, pokud se nezačne podnikat něco takového, co se podnikat má. Řeknu to tak, abych nemluvil dlouho a pak asi to rozvedeme. Řešení této krize, prostě příčiny, obě ty krize mají úplně jiné příčiny a ta ekonomická krize vyplývající z ekonomických problémů dnešního kapitalismu vyžaduje úplně jiné řešení než přechodná zdravotní či nákazová, nebo jak to nazvat, prostě krize. A tam se to vyhrotí na křižovatce, na které buď bude to řešení oligarchické a pak teda potěš nás pambu, anebo bude demokratické. V zájmu velké většiny našich lidí. My musíme udělat všechno pro to, abychom měli plán demokratického řešení krize a vytvořili politické a jiné předpoklady k tomu, aby mohl být aktivně prosazován. Zatím se to neděje, já musím konstatovat, že se to neděje bohužel ani na úrovni jediné z parlamentních stran, posluchači mi rozumí. To mě velmi mrzí, já osobně na tom pracuji, jakési scénáře i vymýšlím a chci je konzultovat s ekonomy, kteří nejsou poskoky zahraničního kapitálu, protože ten nerv a celá ta skupina, podskupina, nebo jak si říkají, tým pod vicepremiérem Hamáčkem, tak tam není téměř jediný ekonom,
který by nebyl spojen s rozkradením tohoto státu v 90. letech i později. To jsou lidé, kteří udělali kariéru v cizím zájmu proti vlastní zemi. A teď mají radit vlastní zemi, jak se má zvednout z této krize, to je fraška, to je kolektivní kozel zahradníkem prostě. Takže takhle já tu křižovatku vidím a možná, Vladimíre, tvoje vysílání je sledováno lidmi, kterým to není jedno. Nejenom já, ale já věřím, že i další tvoji hosté by mohli být vedeni k diskuzi na toto téma, protože to je mimořádně závažné téma. Tady přijdu o práci 100 tisíce lidí. Tady spousta provozů a podniků a všelijakých zaměstnání bude úplně zbytečná. A dotovat je dál prostě není možné. My musíme uchránit co nejvíc zdrojů této země proto, aby se znovu postavila na nohy, stala se znovu součástí světové extraligy v určitých oborech, už jsme jich byli, už dávno nejsme. A to tak, že ti, kdo budou pracovat v těchto sférách, tak samozřejmě vytvoří tolik přidané hodnoty, že to uživí i spoustu jiných lidí. Protože jinak se ocitneme opravdu v mimořádně kritické situaci. Já se o tom bavím s hosty a jeden z těch hostí, se kterým jsem se o tom bavil, byl sociolog Petr Hampl, který je přesvědčen o jedné věci. Ano, spousta, takhle to musím říct, současné vysoké školství, především humanitního zaměření, vychovává a vypouští ze svých škamen v podstatě lidi, kteří se mají nulovou hodnotu na trhu práce, takže se většinou chytají v různých politických neziskovkách, ať se teda jmenují, jak chtějí. Tito lidé přijdou při první řadě o práci, protože ty politické neziskovky, až ta krize dosáhne takových rozměrů a ona dosáhne, že ten stát už je nebude moci dotovat, tak jako dosud. Vždyť jenom na neziskovky jde v letošním roce, kdy máme 300 milionovou sekeru, tak jde 14 miliard korun do neziskovek. A tyto lidé budou ti nejvíce frustrovaní. Oni si myslí, že jsou taková elita pod tím vrcholem, že jsou lepší lidi, a najednou zjistí, že jsou na nic, nic neumí a nijak se neuživí. A z těchto lidí já mám strach a ptám se, Josefe, tebe jako zkušeného politika, co s těmito lidmi? Protože už dneska se různé takovéhle firmy poradenské a manažerské zavírají pro nedostatek peněz. Já si myslím, Vladimíre, že ti, kteří chtějí náš stát rozvrátit a dorazit úplně na kolena, tak část z těchto lehkoživků ještě nějakou dobu živit budou. A ti lidé, tyhle nároková generace v těch neziskovkách, bude cítit chladný dech v zátylku, že když přestanou dělat ještě víc to, co naší zemi má rozvrátit, takže přijdou o ta místa. Máš ale pravdu, tím to bude horší. Máš ale pravdu, že mnozí z nich prostě o tu práci přijdou a já si myslím, že jaksi čelit nějakému výbuchu šílených vášní lze především tím, že se těm lidem nabídne alternativa. Ta alternativa samozřejmě nebude spočívat v tom, že budou psát ty svoje ptákoviny. Tento stát má ale spoustu neřešených úkolů. Já uvedu jeden, už jsme se o něm, myslím, tady bavili také. Že se český les právě podléhá rituální popravě. Říká se, že je největší sucho za 500 let. Až tady nebudou ty lesy, tak to bude ještě mnohem větší masakr. Já si dovedu představit, že ministerstvo zemědělství nebo České lesy nebo Lesy České republiky a tak dále by měli vypsat velmi rychle program důstojné práce pro mladé chlapy. Ne, že to budou nějaký jako dělat těm nepřizpůsobivým, že aby mohl dostat podporu, tak musí někde zametat chvíli. Ne, to by byla důstojná práce, samozřejmě odměňovaná úměrně výsledkům, aby zachránil alespoň část toho lesa, která se ještě zachránit dá. Teď je to strašlivě urazí, oni jsou zvyklí sedět v těch kancelářích a psát ty hovadinky, já to chápu. Ale
až jednou budou žadonit o nějakou práci a nebudou jí mít, tak se jim může připomnout, přátelé, my jsme vám nabízeli, dokud byl čas, abyste se konečně začali zabývat něčím, co má smysl a této zemi to přináší nějakou přidanou hodnotu, protože když ten les necháme popravit úplně, a to je otázka asi 3 let, tak náprava tak strašného zářezu do našeho životního prostředí, retenční schopnosti krajiny, zadržovat vodu a tak dále, bude stát mnohonásobně víc a už nikdy nepřinese ten výsledek, jakého by se dalo dosáhnout. Takto. Uvedl jsem možná příklad záměrně drastický, ale nebo drastický příklad, který se kancelářským chlapcům a dívkám nebude tolik líbit, no ale když je nebude potřeba nikdo, co potom chtějí? Budeme je živit? Budeme jim dávat podporu v nezaměstnanosti tak dlouho, než si je najme nějaká neziskovka? No takhle na to tento stát peníze mít nebude, samozřejmě. Máš pravdu, naprostou pravdu. Já jsem tady měl pořád s inženýrem Simonem právě o tom problematice lesů a tím. Ale tady máme další v podstatě veliký problém. My se budeme muset začít pomalu, pokud budeme chtít zachránit aspoň trošičku suverénní stát, národní stát, tak se budeme díky této krizi, protože ona to nebude jenom ekonomická, ona to bude i potravinová krize a veliká, tak se budeme muset vracet zpět ke kořenům, to znamená, co maximální míře potravinové soběstačnosti. Už teď se zemědělci děsí toho, že nebudou mít zase to, ty jarní práce, všechno, protože tady chybí 60 až 100 tisíc zahraničních námezních dělníků, především z východu Ukrajina, Moldavsko, kteří se díky té karanténě nemohou. A tady já taky vidím, že by mohli tito neziskovkáři, kteří přijdou o ten bezpracný zisk, tak tady by mohli pomoci. No, oni, ale i spousta dalších lidí, kteří přijdou o práci, máš naprosto opravdu, Vladimíre. My jsme, pokud je o prvotní zdroje, jako je obilí a podobně, tak ten výkon českého zemědělství není až tak špatný, ale my prostě odvážíme surovinu do zahraničí, mléko se tady nadojí, odveze se do Německa nebo do Polska nebo kam, tam se z toho vyrobí máslo, tvaroh, jogurt a tak a doveze se to zpátky. A pak to prodávají řetězce. Takže na zpracování má cizí na zisk a na prodej má gigantický zisk. Ano, přesně tak. To musíme rozbít. Pokud nestačí zpracovatelské kapacity u nás, asi byly poničeny mnohé, které jsme měli, pak jsme byli potravinově soběstační na 120%, tak je třeba i rychle postavit. Taková investice se vyplatí. A já osobně bych nesouhlasil s tím, že máme znovu dovážet jaksi Ukrajince, kteří budou pracovat místo Čechů, aby jejich práce byla levnější a pak teda ty Čechy budeme podporovat v nezaměstnanosti. To je absurdní. My nejsme tak se to dělo. Já vím, to je ve stavebnictví, to je všade možné. Ano, ano. My nejsme koloniální velmoc. My si hrajeme na jakousi mikrovelmoc, že taky máme svoje gastarbeitery, takže naši lidé chodí pracovat západně od nás a k nám chodí pracovat i z východu. To je naprosto absurdní, to je třeba zarazit. Mm-hmm. A znovu chci říct, to není o tom, že bychom měli srážet někoho na koleno. Ne, když to bude vymyšleno na bázi moderní techniky, která je dostatečně výkonná a rentabilní a tak dále, tak proč nenabídnout mladším, zejména lidem, kteří vysedávají po nějakých kancelářích a nikdo je nepotřebuje, s výjimkou těch, kdo chtějí rozvrátit naši zemi, nenabídnout důstojnou práci. Ať sejdou tam, kde je země potřebuje, a myslím si, že celá spousta dalších jako omezení musí nastat. Není možné, aby naše fakulty chrlili lékaře a ty chodili do zahraničí prostě a ta zubaři tady pomalu žádní nebyli, nebo jim bylo v průměru 60 let. To všechno se musí prostě zásadně změnit, jinak dopadneme naprosto krutě. Ano, takže máme 20. hodinu, dáme si, Josefe, teďka přestávku do 4.09 a protože si hovořil, že jsi byl u pomníku sovětských obětí za druhé světové války na Olšanech, tak jako první písničku tam pustím tu slavnou svatou válku. Za to ti chci poděkovat. A ve 4.09 opět naslyšenou. Ano. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Slyšíme se, Josefe?
Slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Tak ještě jednou dobrý večer. Hezký večer. A protože tady máme hodně dotazů, tak SMSky jste psali, tak já hned začínám. Dobrý večer, pánové. Co říká pan Skála jako historik na zlatá 60. léta a na tehdejšího prezidenta Antonína Novotného? A proč se dnes tak málo připomíná? Děkuji. Adam Krupa ze Severní Moravy. Antonín Novotný patří k demonizovaným postavám našich dějin a patří z velké části velmi nezaslouženě. Byl to člověk velmi morálně orientovaný, on byl až asketa, až někdy tak trošku k smíchu, ale to je vždycky lepší, než když by to bylo obráceně. Obklopil se s velmi chytrými lidmi. Oni teda bohužel mu to někteří spočítali potom a hodili ho přes palubu. Neměl obavu delegovat pravomoci na různé vědce, vytvářel týmy. Taková civilizace na rozcestí, knížka, která tehdy udělala díru do světa, týmu Radovana Richty, vznikla díky tomu, že Antonín Novotný nechal vytvořit jakési pracovní skupiny tematické při ústřední výboru strany a dali obrovskou pravomoc. Antonín Novotný to schytal za jiné, potom se trápil osobně a když zemřel, tak jeho paní, když se jí ptali, na co zemřel, tak ona říká, že vlastně na smutek, on nebyl až tak starý. Prošel velice čestnou životní cestou za první republiky, za války, užil si v koncentráku a tak dále, tak dále. Staly se i chyby za něj a to já nechci popírat, ale já osobně bych nikdy nepodepsal takové to přezíravé, blazeované žvanění prostě o Antonínu Novotném. Já k tomu přidám osobní zkušenost, protože já už jsem taky pamětník, bohužel. Můj otec, který dostal v 50. letech 15 let Jáchymova, nakonec tam nebyl 15 let, byl tam míň, pustil ho Zápotocký na amnestii, tak o Antonínu Novotnému říkal člověk, který neměl rád komunisty. Tak říkal, zaplať Bůh za Antonína Novotného, protože za jeho vlády jako prezidenta je v Československu klid. Ano. To řekl člověk, který od komunistických soudců dostal 15 let Jáchymova za protistátní činnost. Tak to je jenom moje osobní zkušenost s tím, co mi říkal můj otec. Zajímavé dokreslení. Antonín Novotný měl mimochodem velice kurážní vztahu k Vrtochům a Nikity Chruščova. Dokázal s ním vést velice tvrdé polemiky v situacích, kdy Chruščov změnil najednou názor a třeba náš brojní průmysl byl najednou úplně mimo. Oni to přes Chruščov se rozhodl, že budou rakety místo pozemních vojsk a podobně. A v Kremlu vedl velmi tvrdé debaty, že na nás pras a tak dále a tak dále. Mimochodem on hájil stále to, že sovětská armáda nemá být přítomna na našem území, že tady může mít techniku připravenou pro případ konfliktu, ale že tady nemá být, že se tím prohospodaří do jisté míry ta obrovská deviza května 1945. A popravdě řečeno, vstup sovětských vojsk v 1968 byl do značné míry motivován tím, že jak si to chtěli dohnat, co prostě Novotný dovolil. Tak tady někdo nevydržel, telefonoval. Vy, co telefonujete, prosím pěkně, vydržte na telefonu, protože pan Skála musí dohovořit, pak bych vás vzal a oslovil. Takže vemu ještě ten jednou ten telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. A už to zase nejaj. Mě to tady zlobí. Tak, teď nevím, jestli se slyšíme, zkusím to ještě tady trošičku nějak převexlovat, jestli to naskočí. Ten doby to nechal odstranit a já bych mu to nechal zaplatit. Ta situace kolem té sochy se táhla celkem delší dobu, takže skutečně bych mu to nechal bota až do zet zaplatit. A to, že Babiš nereaguje, no Boris by reagoval. Teď by mu německá banka dostavila peníze a byl by nahraný. To je jedna věc. A já mám ještě, vy jste se tam bavili o té krizi, já mám ještě obavu z jedné věci, že se zase teď po tom uvolňování objeví spoustu šmejdů a podvodníků, kteří se budou snažit napakovat na lidském neštěstí a na oslabení ekonomice. A poslední poznámka, vy jste se tam bavili o té potravinové soběstačnosti, tak já bych jenom připomněl posluchačům slavnou větu
myslím, že to byl Havel, temné nitky vedou do Slušovic. Takže jako pak se divíme, že nejsme soběstační. Pánové, já vám děkuju, přeju hezký a příjemný večer. Naschranou. Naschranou. Souhlasíme, chci dlouho zdržovat, určitě víc otázek, to tady není žádná polemika. Není naopak. Polemika, souhlasíme, ano. Souhlasíme, to, co provedli Františku Čubovi, je naprosté zvěrstvo, protože kdyby se chytli té geniální politiky, hospodářské politiky, o podnikání Františka Čuby, byli bychom dneska úplně jinde. Tak je to tak. Jdeme dál. Dobrý večer. Ohledně naší mládeže. Hned po roce 89 nám bylo vysvětleno, že dříve byla doba temná a teď je všechno nejlepší. Americké seriály, Beverly Hills a tak dále nám tu idylku dokreslovali. Tento přístup se za 30 let nezměnil a je stále stejný. Generace do 40 je zpracována tak na 90% a opravdu se nemusíte bát revolty. Ti, co se upíchli, tak lezou do řiti šéfům a dělají kariéru a ti, co ne, tak se ufetují. Bez organizace neziskovek revoltovat nebudou, píše Jiří. Tak, Pepo, co na to říkáš? Ale nevím, možná, že má Jiří pravdu. Já si myslím, že nakonec, až ta frustrace překročí určitou hranici, takže se možná nestačíme divit. Ale je pravda, že u nás v Česku, jak se dneska říká, zase ta schopnost výjít do ulic a něco si vynutit, dokud to neodsouhlasí obě velmi živá. Je to velký otazník, ale já bych preventivně počítal s tím, že se to může stát a že proti tomu dostatečná. Tak teď vemu zase SMS-ku, pak vemu telefon. Takže to mi přišlo dvakrát, vemu další SMS-ku. Srdečně zdravím pana Kapala a pana Skálu. Malá připomínka, všichni vám jmenovaní jsou nějak spojení s Aspen Institutem, píše pan posluchač Černík. Ano, máte pravdu, většina těchto lidí je propojena s Aspen Institutem, ale při této příležitosti, Pepo, prosím tě, nepřipomíná ti něco, že když já mám stažený kompletní český členy Aspen Institutu z dřívější doby, mám to tady uloženo, kde je i pan generál Pavel. Ale teď, když se na něj pořád, řekl bych, soustředují jako na budoucího kandidáta na prezidenta, tak najednou v současné době z tohoto seznamu českých členů Aspen Institutu Madeleine Albrightové a George Sereše zmizel. Tak co na to říkáš? No, tak to jsem ani nestačil zaznamenat, já ten seznam taky mám a nevštuduju jako znovu a znovu. To je zajímavý signál, asi mu došlo a jeho rádcům a sponzorům, že před soudnou stolicí voličů celé republiky by mu tento kádrový parametr možná příliš nepomohl, tak ano, je to takový tristik. Slyšíme se? Jo, slyšíme, Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím pana Skáku, dobrý večer, vážený pane Kapale. Já se chci zeptat, já bych to uvedl do souvislosti. Máme tady koronavirus a krsty, opatření a tak dále. Byly velké obavy z Velikonoc, že tam byly nějaký povolený, ono se to nepotvrdilo. Ty čísla koronaviru, dejme tomu, jsou furt na nějaký stabilní úrovni. A mě by právě zajímalo, proč KSČM zvolilo 17 dní až vlastně na toho 17. května, protože to vychází až po víkendu osvobození. Jo? Že příští víkend máme osvobození. A třeba SPD navrhovalo 7 dní, což vycházelo na čtvrtek, že už bychom se ten víkend mohli v klidu jít položit kytičku. A mě by zajímalo, proč KSČM navrhlo 17 dní. Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou. Naschle. Tak ono to nenavrhlo KSČM, ono to navrhovali, nebo navrhli to vlastně KSČM. Navrhli. Nebudu si vymýšlet, já jsem se s vedoucími činiteli KSČM o tom nebavil, oni se o tom nebavili se mnou. Já bych od nich očekával úplně jiné iniciativy, než se zviditelňovat tím, že když někdo chce 7. a 2. 25., takže řeknu 17. a dostanu se do televize. Obávám se, že to je v podstatě taková hokynářská
hokejdarská metoda, že řekneme trošku něco jiného, nikoho to bolet nebude, bude se o nás povídat v televizi. Já myslím, že o nic víc v tuto chvíli nešlo. Tak ano, o nic jiného nešlo. Já mám dneska velmi zajímavé, jsem dostal velmi zajímavé informace ohledně koronaviru a dokonce jsem zvažoval, že o tom udělám pořad. Protože to je tak závažná informace, že to teď nebudu rozvádět. Vemu další otázku. Zdravím vás oba a souhlasím s vaším hostem, že si u nás kdejaký smrad, který v životě ještě nic nedokázal, klidně dovolí sundat sochu Koněva a další magor převrací dějiny druhé světové války a nikomu z vlády to nevadí, ba dokonce ani prezident Zeman nebo státní zástupce tyto psychopaty nechají dělat ostudu do celého světa. Už jen čekám, že se brzy najde jiný debil, který nechá schodit Nuselský most, protože se mu prostě nelíbí a dotyčný se dostane omylem do pozice jako hřib. Děkuji za váš názor. Ptá se Libor z Olomouce. No, ještě by mohl schazovat ten most, protože se ho postavili komunisti, že to je produkt komunistické totality. Ano, ano. No, tak samozřejmě pan posluchač má svatou pravdu. Já myslím, že někdy my jsme trošku slabí v tom, jak vysvětlit, co ty kroky těhle všelijakých hřibů a jiných satanů jako komu přinášejí. Ono totiž, až tady bude, až padne ten nouzový stav, pomine, až sem přijede o 100 tisíce turistů méně z Čínské lidové republiky, tak já myslím, že je třeba poslat hospodský na pražskou radnici, až si to s panem Hřibem vyříkne. Asi tak. Tak, další docela zajímavý dotaz. Zdravím pánové, proč KSČM nic nedělá ohledně sochy maršála Koněva? Vždyť drží vládu. Mají možnost s tím něco udělat a nic. Vždy jsem volil KSČM, ale nevolím. A to nejsem sám. Jirka z Moravy, končím s volbou KSČM. Takže co na to říkáš na bývalého voliče KSČM? A to jsou teda velmi těžko, ale o mě je notoricky známo, že celé roky už před tou krizí jsem říkal, že KSČM musí zásadně změnit svoji politiku, jinak bude ztrácet voličů víc a víc. Ale pokud je o tu kauzu Koněva, tak to je skutečně velmi vážné selhání, to nemá cenu zastírat. My jsme čest nějak zachraňovali nás komunistů jinak, než tam, kde by se to očekávalo. Například tím dopisem premiérovi z 2. září loňského roku, kdy se podařilo svolat docela velký, pěkný protestní meeting ještě u pomníku maršála Koněva. Vystoupilo tam několik poslanců, vystoupil tam Jiří Ovčáček, tiskový mluvčí pana prezidenta, velmi dobře tam vystoupil. Já jsem měl tu čest tam přednést dopis, otevřený dopis premiéru Babišovi, který podepsal mimo jiné i Petr Hampl, za což si ho velmi vážím. Nejen za to, ale i za to. A tam jsme premiérovi řekli, že jestliže se neumí ti nevychovanci z Prahy 6 chovat prostě tak, jak mají, jestliže se neumí být hrdí na to, že pomník našeho osvoboditele zdobí právě městskou část, kterou oni spravují, tak je třeba je zbavit všech pravomocí. To znamená prohlásit pomník za národní kulturní památku a vykoupit nebo převzít do vlastnictví státu pozemek, na něm stojí. Takže potom by orgány jaksi bezpečnostní a jiné, jakmile by se tam přiblížil nějaký kolář nebo něco tam chtěl přilepovat, nějaké tabulky nebo nějak jinak to ostouzet, tak by ho hnali svinským krokem prostě, jo? Případně ho zatkli, hrli k pořádku. No ale to, pan premiér nám odpověděl způsobem, ten dopis byl, není žádné tajemství, který doteďka ve mně vyvolává tady velikou hořkost. To mělo tři myšlenky, ta jeho odpověď. Ta první byla, že si také váží Rudu Armějců, tak to jsem předpokládal. Za druhé, že nemůže vstupovat do pravomocí Prahy 6. A za třetí, že by si nepřál, aby kolem toho vznikalo nějaké vnitropolitické napětí. Tak to je pro mě odpověď, tedy všechny komentáře. A bohužel posluchač má pravdu. Jestliže vláda závisí i na hlasech komunistických poslanců, tak to nemůže být tak, že vedení KSČM a její poslanecký klub tu vládu ještě pořádně ani neinterpeloval, přestože mu to bylo uloženo. Jo? To je prostě neuvěřitelný příběh.
A když už teda se s tou sochou stala ta zrůdnost, že byla jaksi odstěhována, deportována, vyhnána, to byl Freibund, to bylo vyhnání, tak to prostě očekával bych úplně jinou reakci, očekával bych veřejnou konfrontaci s předsedou vlády, jak může něco takového připustit. A pokud by snad reakce byla nějaká vyhýbavá, tak kdybych tam seděl já, tak postupuji tak, že bych řekl dobře. Od nyniška my budeme, vládu nebudeme svrhávat, ale nebudeme se cítit vázáni žádnými tolerančními patenty. My prostě budeme mít svůj vlastní názor na jakoukoliv otázku prostě politiky. Toto prohlašujeme za totální selhání státu a takto to budeme říkat i všude ve světě. Proč bychom měli mít nějaký toleranční patent? Dobře, končíme s ním. Budeme vládu držet proti pravicové opozici tam, kde hájí vláda národní a sociální priority, a v čemkoliv jiném budeme veřejně kritizovat i kroky, které prostě vůli našich voličů neodpovídají. Takto se to dalo udělat a naše preference by vyskočily o 5-10%. No, tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Olga Králová, Dobronín. A já jsem jenom chtěla říct, že jsem si letos objednala českou a ruskou vlajku, už mi došly, a 9. května je vyvěsím na balkon. I když bydlím teda na vesnici a na žádném frekventovaném místě, ale chtěla bych tímhle dát najevo, že víme, komu vděčíme za osvobození, když se teď ty dějiny tak překrucujou. A chtěla bych tímto vyzvat všechny vlastence, kteří mají tu možnost, aby tak taky učinili. A k těm hovadům, jako hřib, Novotnej a takový podobný, k těm se nebudu vůbec vyjadřovat, protože nechci být vulgární. Oba vás moc pozdravuju a těším se na slyšeno. Děkujeme. Tak Josefe, co na to říkáš, je to dobrý nápad. Děkuju paní Olze. Já jsem chtěl učinit, Vladimíre, to tež. To je krásný projev občanské statečnosti a metody prostě jít příkladem. Budu to všude šířit. Děkuju moc za tenhle nápad. Je to výborný nápad, ano. Děky se mi moc líbí. Tak další SMSka k tématu. Jezdili jsme na chmel o prázdninách, pomáhali jsme například na stavbě vodovodního přivaděče masokombinátu v Poličce. Jako technik jsem chodil na brigády do výroby, pomáhalo se ožních a tak dále. Generace, co jsou, nebo se blíží penzi, to zná. Neziskovkáři z nás dělají příživníky a metu společnosti a nejraději by nám vzali volební právo. Asi, aby šlo rozkrást i těch pár drobků, co tady ještě zbylo. Místo žvaní na Letné by si měli zkusit, co my, a mít trochu úcty, píše Jirka z Pardubic. Tak. Jirka z Pardubic má naprostou pravdu. Mimochodem na margo toho, co právě si Vladimíre přečetl od Jirky z Pardubic, zaznamenali jste, a tím se obracím i k posluchačům, co udělali ti neziskovkáři a chvilkaři ve chvíli, kdy vypukla ta zdravotní krize? Ten Mikuláš Minář, nebo jak se ten člověk jmenuje? Nic. Ten napsal kdesi, že se vzdálil do lesu. A tam, že nějak přemýšlí o tom, jak zas bude vyvíjet nějak tlak jako na vládu potom, to je prostě něco tak neuvěřitelné. Já jsem nezaznamenal jedinou iniciativu, kterou by lidé očekávali od člověka v tísni, který umí žvanit do politiky všade možně, stranit kdejakým reakcionářům a teroristům po světě, ale když tady vypukla krize, tak mi říkají, že vyvíjí humanitární činnost a sociální pomoc a podobně. Já jsem nikde nezaznamenal jediný krok, který by podnikl. Já jsem, co se týče člověka v tísni, tak tam jsem zaznamenal odpověď na otázku, kde se ho někdo ptal, pana pánka, proč nepomáhá, když je to člověk v tísni, lidem při koronavirové epidemii, a on odpověděl, že to není úkolem této neziskovky, že jejich úkolem je starat se o to, aby mohli děti v Africe chodit za naše peníze do školy. Takže to vypovídá všechno. Ještě mlží Vladimír, on se stará hlavně o to, jak rozvrátit země, které jsou hrází proti
hegemonii amerického hlubinného státu. Ano, přesně tak. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuji vás, pane Kapale, a pana, já si nemůžu vzpomenout, Skálu. A taky se prostě snažím všelijak, aby lidé četli pravdu, tak se snažím už strašně dlouho vypisovat lidem pravdy, věčně pravdy, ty, co jsou opravdu v archivech, co jsou velké pravdy, tak všecko prostě pravdu píšu, sděluji, aby si to lidé fakticky přečetli a nešli v omylu. Všechno, co tam je, aj o neziskovkách takých, o válkách, o všetkým sdělím lidem pravdy, tady toto taky o těch Vlasovců, úplnou pravdu, sdělím jim to, ať si to lidé, jejich oči a mozek ať nad tím přemýšlí. Já už to dělám léta, mě se až z toho točí hlava. Kolik je to práce, abych těm lidem dala a pravdu do mozku, jak to fakticky je, přesně tak to říkám a píšu si do těch zpráv, tak jako pane Vykapale a jak pan Koller taky. Ano, takže děkuji. Takže to takhle dělám a snažím se. To děláte dobře. Dělám to dobře a velice mě už to, jsem slabá, úplně vysílená, takže já si sděluju všechny zprávy, aby si to mohli prostě lidé přečíst a věděli, kam jdou, do jakého hrobu, kam nás žene táhle vláda celá, jen SPD je výborná, jen SPD, to říkám Orbán, Salvini a toto všecko píšu, všechno, všecko si píšu, sděluju to lidem o válce, o Hitlerovi, o těch Vlasovcích, všecko píšu lidem, aby věděli, jaká je to zruda a my máme právo to zbourat, nebo my opravdu toto tu ne... A Rusko to má právo zničit. Tak zatím naschle. Naschle. A dobrou. Dobrou noc. Tak, Josefe, prosím. Vysoce ocenit, že ta žena tak statečně a srdnatě a houževnatě bojuje pravdu klobouk dolů. Jistě, ano. Další dotaz se SMS-kou. Dobrý večer, pánové. Výtečný pořad. Otázka hostu. Je důvodem ochrany Koláře a Hřiba za A hledání spoušťového bodu českého národa vis Kuciak na Slovensku a nebo za B zakrývání nějaké větší levárny v pozadí a nebo za C touha aktéru se zviditelnit? Děkuji za odpověď, Vojta. Já myslím, že tam bude od každého trochu a možná by se tam našli jiné motivy, tak jeden je zvlášť směšný. Když se od lidí, kteří nemají čest a svědomí, když se z lidí, kteří nemají čest a svědomí, začnou dělat ještě mučedníci za to, že prostě vyvedli takový sprostárny, tak tím se celý ten kruh darebáctví prostě uzavírá. Já bych to k tomu jenom dodal velmi krátce. Já se nemyslím, že by měli následovat nešťastný osud Kuciaka. To je to za A. Tu větší levárnu, že zakrývají, oni zakrývají v podstatě tímto, ale nezakrývají, oni to dávají na odiv světu, že jsou poslušné loutky, co jim nařizuje americká ambasáda. A americká ambasáda, ten Deep State, se mocí mermo snaží dokopat Ruskou federaci k válečné konfrontaci. A oni jsou přesně těmi loutkami, které ty protiruské nálady mají rozvířovat. Tady u nás, ale oni dosahují pravého opaku. A třetí, samozřejmě, co se týče Novotného a Koláře, tak ta C-čko, tedy to touha po zviditelnění, tom hraje velikou a velikou roli. To si myslím. Promiň, jestli dovolíš malou poznámku, abychom lidem taky nalili trošku naděje. Já jak sleduji ten střed faktickou ničí občanskou válku v amerických elitních strukturách, vládních pokud stát prohraje i tyto prezidentské volby, tak já jsem přesvědčen, že nastane zásadní obměna i na ambasádách v zemích, jako je Česká republika. Že sem přijdou lidé, kteří budou prosazovat konstruktivní politiku a ne financovat takovéhle lauzry, provokovali. A možná, co já se strašlivě těším, až tyhleti bužiští čemové a poskoci zjistí, že ztratili backing, že nikdo nepotřebuje,
a naopak bude vydán pokyn, aby ráčili zmizet z politické scény. Ano, já už jsem to říkal, oni plní roli Mouřenína. Tak. Mouřenín splnil svou roli, Mouřenín může jít. Tak tady mám krásnou SMS-ku. Nebudu zdržovat, ano. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Skálo, velmi pěkně vám děkuji za krásný rozhovor a za píseň Vstavaj, strana agrovnaja. Vždy mne při této písni tečou slzy. S úctou, Marie. I já to jsem chlap, někdy zadržuji jen velmi obtížně. Ano, já se musím přiznat, že já tuto písem považuji za chorál. A srovnávám ho s husickým chorálem Ktožců boží bojovníci. Obě dvě tyto písně provázely statečné muže a ženy v boji za svou vlast, svou svobodu a svobodu svých dětí. Říkáš to naprosto přesně. Tak, další SMS-ka. Vláda chytla nákazu 11:55 a podařilo se jí zachránit mnoho životů. Všechna čest. Ale že v čele s Babišem zvládne nastávající boj o potraviny a hyperinflaci, si nemyslím vůbec. Bude to hra zavděčit se všem, nejvíce těm největším, kteří to zaplatí. Jo, malí to zaplatí. Ano, malí to zaplatí. Co myslíte, Petr z Dětkase? Já jsem to tu nazval dvěma chytlavými pojmy. Buď oligarchické nebo demokratické řešení krize. Krize je vždycky obrovskou šancí uplatnit to, čemu se říká právo silnějšího, ještě mnohem brutálněji, než za klidnějších vod. A to nám samozřejmě hrozí velice. Jak těch silnějších doma, tak těch zvenku. Tak těch zvenku. A proto je třeba pracovat na takové koncepci a její nějaké politické opoře, která by se tomu dokázala postavit. Já nechci kádrovat premiéra Babiše, ale já si třeba dokážu představit, že kdyby svoje zkušenosti z budování těch vertikál od prvovýroby až po obchod dokázal uplatnit znovu ve veřejném sektoru a ve veřejném zájmu, to, co udělal sám pro sebe v soukromém sektoru, tak by vstoupil do dějin. Ale zatím nevidím sebemenší iniciativu tohoto typu a až tak trošku někdy mám podezření, jestli ta krize nebude jaksi příležitostí pro to, aby některé podnikatelské struktury se rozkročily ještě víc a na té krizi spíš vydělali na náš úkor. A to si musíme dát pozor. Mám tady další SMS-ku, ale protože to je SMS-ka, která je na strašně dlouho, tak vemu jenom část z ní. Nezlobte se, pane Martine, je to hrozně dlouhý, vemu tu první část, která se mi víc líbí. Martin, řadový člen KSČM Blansko, zdravím Svobodné rádio. Krizi koronavirovou zvládáme dobře i díky tomu, že za socialismu bylo zdravotnictví na dobré úrovni své doby, že zdravotnictví bylo státní a že stát měl zájem, aby obyvatelstvo bylo zdravé, že byla povinná očkování proti vážným chorobám a že to zvládáme dobře, že jsme očkováni proti tuberkulóze a máme tu díky zdravotnictví na dobré úrovni. S panem soudruhem Josefem Skálou souhlasím. Jsou pro zachování sochy hrdiny maršála Koněva. Soudruh Skála by měl být předsedou KSČM a měl by kandidovat na prezidenta České republiky. Tak další byla hrozně dlouhá SMS, já se panu Martinovi omlouvám. Děkuji Martinovi, jak jsem pochopil kolegovi z vlastních stranických řad. Já k tomu, co říká o socialistickém zdravotnictví, dodám jeden argument, který širšímu publiku možná není tak úplně znám. Měli obrovské štěstí, když ta koronavirová krize vypukla, tak náměstkem ministra zdravotnictví je, že byl v tu chvíli a je dodnes, Roman Bribula, profesor vysokoškolský, který je svojí prvotní profesí vojenským specialistou v daném oboru, epidemiologie, virologie a tak dále. A z dobře informovaných kruhů chci říci, že chvíli, kdy tam mnozí, tak co si plácali tak obecně a nevěděli si tak úplně rady, tak on rychle povolal svoje kolegy z této branže, a to jsou lidé, kteří prošli ještě jaksi vzděláním a výcvikem
v socialistické armádě, která, jak známo, se na podobné situace velice systematicky připravovala. Takže oni z toho dělali nejenom zkoušky, ale oni z podobných krizových situací si absolvovali i různá cvičení. Takže byli na to připraveni. A také si všimněte, že opravdu u nás ten relativně velmi úspěšný průběh toho všeho při relativně malém počtu lidských obětí a tak dále, velmi silně kontrastuje i se situací v zemích, které ekonomicky jsou mnohem bohatší a o kterých nám vykládali, že se máme před nimi plazit po břiše. Vypukla krize a ukázalo se, že to, co tu zůstalo z dob spravedlivějších a organizovanějších než dneska, nám velmi pomohlo. A já jenom dodávám, my jsme měli totiž velkou výhodu, Josefe, že my jsme tady měli na velmi vysoké úrovni farmaceutický československý průmysl, který vyráběl vakcíny bez vedlejších účinků. A to se teď nedá říct. Největší svinstvo, které ničí lidi, tak jsou ty hexavakcíny, které já si myslím, že to je takový zápřah do těch malých dětí, že je to nesmysl. Takže to bylo také tím, že my jsme v generaci, kde jsme byli všichni očkovaní, tak tím, že jsme měli prošli tou kalmetizací, se to říkalo, proti TBC, tak my jsme prý odolní. A ještě jedna věc, Pepo. Ano. Francouzský profesor na nějaké ty nemocnici prohlásil a potvrdili to pracovníci lékaři na Bulovce, že ku podivu na koronavirus nezemřel zatím na Bulovce ani jediný kuřák a ve Francii, když to tam prohlásil ten profesor, že kuřáci jsou jakoby odolnější proti tomu koronaviru, tak lidé vykupují cigarety a různé nikotinové ty e-cigarety, tohleto. Tak to je jenom pro nás, pro kuřáky. Jsem to četl, Vladimíre, my oba kouříme. Četl jsem to a smál jsem se, že tak si k něčemu to je taky dobrý za krizových situací, tak doufejme, že je to pravda. Tak já taky doufám, že to je pravda. Dobrý večer. Nezdá se vám, že všichni hrají proti Rusku, včetně SPD a KSČM i prezidenta? A jaký názor má pan Skála na policejní stát a jeho šmírování? Zamří, že s těma hajzlama, co sundali Koněva? Jo a vlajky? Tak ty už mám na balkoně 3 týdny. Luboš z Pardubic. Tak nejcife Pepo. Všichni hrají proti Rusku, no takhle bych to přímo neformuloval. Nemyslím si, že všichni hrají úplně proti Rusku. Drtivá většina třeba parlamentu ano. U KSČM to není proti Rusku. U KSČM je to jaksi zakřiknutost a nedostatečná iniciativa a babělost někdy, omlouvám se. Ale že by to bylo protiruské, to si prostě nemyslím. Také si nemyslím, že Tomio Okamura a jeho kolegové jsou vysloveně protiruskými politiky, to jsem nezaznamenal. Ne, naopak. No. Tomio Okamura nejenom tady u mě v rádiu, ale i v parlamentu několikrát prohlašoval, že SPD, a oni to mají v programu, je proto, aby se rovnocenně spolupracovalo se všemi národy světa, které to s námi myslí dobře. A to znamená, že byla velká chyba, prohlásil, že jsme přišli o ohromné trhy v Rusku po 89. roce. Takže není pravda, že SPD je proti Rusku a já jsem nezaznamenal ani, a to musím říct, že s vykřičníkem ani u pana Dolejše proti ruské vystupování. No, tak snad ne. Nebudu to schazovat. To stačí, že si ubližuje. Jinak ano, ubližuje. Jinak. Když mluvíme o tom Rusku, já navážu již dovolíš krátce na jednu z myšlenek, o níž jsme se bavili možná ještě v té první části. Máme-li se skutečně postavit znovu na nohy ekonomicky a vrátit se do extraligy a čerpat velkou přidanou hodnotu ze světa, aby uživila tuto zemi, tak například jaderná energetika je tématem, které když čapneme za pačesy a přestaneme poslouchat, kde jaké ambasády, kde nám říkají, co smíme a co nesmíme, tak
My jsme přeci vybudovali svou jadernou energetiku v těsném spojitosti a s ruskou, sovětskou tedy jadernou energetikou. Byli jsme jednou ze 6, jestli se nemýlím, zemí, která vyráběla celé jaderné elektrárny. Dneska Rosatom má, pokud mám dobré informace, několik desítek zakázek napříč světem od Finska až po Asii, Indii a tak dále. Já jsem hluboce přesvědčen, že kdyby se vláda zachovala jako chlap, vyrazila do Moskvy a řekla, pánové, pojďte to dát znovu dohromady, budeme to dělat s vámi, těch zakázek máte tolik, že to sotva stíháte, pojďme se prostě o to podělit nějak, tak by to mělo, jak se dneska módně říká, kumulativní pozitivní či efekt, či pozitivní synergie pro celou Českou republiku. Sami bychom rychle dostavili několik dalších bloků, stali bychom se energetickou velmocí ve střední Evropě. V situaci, kdy Německo chce odpojovat uhelné jaderné elektrárny a vystaví nás to neuvěřitelnému tlaku, jak pokud je o cenu energie, protože to půjde přes burzu u nás a tak dále, tak pokud je o velké výkyvy v přenosových soustavách, které mohou vést blackoutům a tak dále a tak dále. Využijme toho, že ty Němci se zbláznili v této otázce. Postavme si dostatečné energetické zázemí sami. Staňme se energetickou velmocí a s nikým jiným, to v tuto chvíli než s Ruskem, kde jsme na sebe zvyklí i prostě z minulosti, to nemá šanci. A to by vyžadovalo samozřejmě kurážnou politiku, která přestane poslouchat jaksi cizí principály, co smíme a co nesmíme. Velmi by to prospělo naší zemi. Jenom připomenu, že když se vrátil premiér Nečas svého času z Moskvy, kde odmítl tender nebo nabídku Westinghouse a prohlásil potom veřejně, že nabídka toho rusko-českého konzorcia na dostavbu Temelína je pro Českou republiku nejvýhodnější, včetně skvělého offsetového programu, ano. Tak následoval jeho pád. Že si připomněl, Vladimír, ten offsetový program, pro jistotu možná pro některé posluchače, na své anglické slovo, prostě Rusové nám nabízeli, že když dostanou tu zakázku oni spolu s námi, tak dají celou řadu jiných lukrativních zakázek českému strojírenství a jiným odvětvím. Ano, nikdo jiný to nedal, ano, přesně tak. Takže a to já jsem měl taky na mysli, jakmile se dáme znovu do tohoto holportu, tak z toho budeme profitovat v celé řadě jiných směrů. A ještě jedna věc, tady se protestuje v Rakousku pořád proti Temelínu, ale nikdo neprotestuje, že největší jaderná, co se týče elektráren, největší počet jaderných elektráren v Evropě má Francie a nehodlá je zavírat. No jistě. Tak, tady mám zajímavý dotaz. Velmi zajímavý. Dobrý večer. Jen dotaz. Jakou vlajku vyvěsit? Ruskou anebo sovětskou? Ptá se Láďa z Prahy. Tak jestli má Láďa odvahu vyvěsit sovětskou, tak já mu tleskám na dálku. Pochopitelně osvobozovali nás. Přesně tak, ano. Na čepicích jezdičky a srpy a kladiva, ježišmarja. Ano, já se taky musím pojat na internet a objednal bych taky sovětskou a českou, samozřejmě. Další dotaz, tak je, že to, já se omlouvám, ale to nestihneme, protože neustále přibývají. Dobrý a krásný večer všem, pane Kapale, bylo by možné vyvěsit na stránkách SR ten původní seznam členů Aspen institutu. Myslím, že by se na něj rádi podívali více lidí. Moc vám a vašemu děkuji za pěkný pořad a vašemu hostu. A všem přeju hezky prodloužený víkend. S pozdravem Ondřej z Mikulova, PS, vlajku 8. vyvěšovat nebudu, neboť již vlaje od 15. března dosud. Tak já se pokusím se to domluvit, já to tam neumím pověsit, ale my nemáme kam, protože my máme ty naše stránky tak plné a když chceme dávat prostor dalším publikujícím, které nám posílají své materiály, víš, pan Koller pravidelně, tak bychom ho zase museli vytlačit. Takže v podstatě ten seznam je dohledatelný i teď na internetu, a jenom se tam dosaďte generála Pavla. To je jediná změna, která podle Martina Kollera tam teď nastala. Další dotaz. To je hrozný, že se zapomíná, kdo nás osvobodil od fašismu.
Já jsem alespoň rozsvítila svíčku zapadlé vojáky Rudé armády. Zdraví vaše Jitka z východních Čech. Děkujeme. Děkujeme. Ano, krátká otázka, krátký nebo odpověď. Dobrý večer, pánové. Kolik osob aktuálně se může sejít ve skupině? Moje přítelkyně chce na sled čarodějnic a neví, zda může. Přeji krásnou Filipo-Jakubskou noc. Já si to nepamatuju, Vladimíre, tuším, že do 10. 10. Já taky si myslím, že to bylo do 10 teďka. A po 11. květnu by se mohlo otevřít, by se mohlo usejít 50 lidí a v kinech a divadlech myslím, že 100. No, dobře. Tak ale nejsem si tím jistý, protože ono se to pořád mění. Další. Dobrý večer do studia. Já se musím připojit k paní posluchačce, že jsem chlap, tak nezadržuji slzy. Krásná slova pana Skály, ale i vaše, Vladimíre. Opakuji, studnice informací je nekonečná v temném rádiu. I když bych někdy, když to poslouchám za volantem, tak bych střílel kulometem, ale uvědomuji si, že by to nic neřešilo. Pozdravuje kamionák Václav a ještě z Anglie. Děkuji moc za práci Svobodného rádia a všech hostů, kteří tam žijí, tedy jako u nás v České republice. Tak Josefe, co bys si k tomu řekl, když pan Václav by nejradši někdy střílel? Ne, tak to ať nestřílí. Já to vezmu jako závazek, Vladimíre. Já vnímám podobně jako ty, a je to i zásluhou toho rádia, že v této zemi narůstá masa lidí, kteří nic neukradli a vidí, že to jde všechno špatným šejdrem a chtěli by, aby se to otočilo směrem mnohem příznivější pro tuto zemi, sociálně vstřícnější, a chceš-li pokrokovější. Hmm. A oni v tuto chvíli nemají mluvčí. Mají je z části. Mají je z části. A musíme něco udělat pro to, aby jejich hlas měl mluvčí mnohem razantnější, vlivnější a tak dále. Jsme se o tom bavili v tomto pořadu několikrát. Já stále hledám cestu, jak propojit mnohem víc odlišných světových názorů, kterým v tom hlavním jde v zásadě o to tež. Bavili jsme se tu o panu Petru Hamplovi. To je velice moudrý muž. Ano. Já se rád čtu jeho texty, on má i schopnost mediální zkratky a tak dále. Ano, on je v zásadě pravicově orientovaný v některých otázkách, já jsem naopak velice levicově orientovaný a přesto je mi mnohem bližší jeho názory, než spousty rádoby levičáků, kteří fakticky žádnými levičáky nejsou. Nic měnit nechtějí, jenom chtějí prostě žvanit, sedět někde v parlamentu, brát za to peníze a podobně. Petr Hampl má v sobě obrovský náboj energie k příznivé změně. Podobných jmen bych mohl vypočítat víc. Využívám i této příležitosti, že mluvím prostě k posluchačům. Pojďme lidi tohoto typu přimět k tomu, ať už si sednou za jeden stůl kulatý a začnou hledat nějakou společnou cestu. Aby se nám to nestalo pozdě, já vždycky dávám takový varovný příklad. Lidé od Klementa Gottwalda až po agrárníky, vlastenecky orientované, se dokázali sejít někde u Edvarda Beneše a pak tam na tom balkóně tehdejšího parlamentu pár hodin před Mnichovem. To je strašně pozdě. Já neříkám, že zítra nějaký Mnichov snad hrozí, ale hrozí nám něco jiného. Musíme najít cestu, kdy proti iracionalitě, hlouposti a zaprodanosti najdeme prostě nějakou společnou platformu, která začne hýbat politikou této země mnohem příznivějším směrem. Já s tebou naprosto souhlasím. Ono už takové setkání bylo, bylo to v loni v létě v Příčovech, kde se tam sešla celé spektrum alternativy, které mnohdy tam byli lidé, kteří ani nechtěli sedět vedle sebe, jak jsou rozdílní, a přesto táhli za jeden provaz. Ale letos by se to mělo konat opět, pokud se to bude moci konat. Ale já bych to viděl jinak, ty, přesně jak jsi to myslel asi ty. Měly by se tyto všechny vlastenecky orientovaní lidé sejít někde u jednacího stolu a dát si takový farplán a táhnout za jeden provaz. Bohužel v
tom Josefe hrají velký problém vidím, a to jsou kandidátky do voleb. Protože tam to skončí vždycky a pokaždý. To taky, to máš pravdu. Ale já si dokonce myslím, že nemusíme všichni aspirovat ani na nějakou roli v parlamentu, aby se tam mimochodem strašně nudil, ale teda v tom nynější minimálně. Tady jde o jakousi zaprvé radu moudrých, jestli to tak můžu nazvat, a za druhé o jakýsi myšlenkový tank a o jakousi platformu, která tu díky, řekl bych, určité prestiži jmen, která se tam sejdou, bude tu politickou scénu prostě konfrontovat. Já měl malý příklad, který se mi povedl, ale bohužel ne zdaleka se všemi, s kým jsem chtěl. Možná si to zaznamenal, my jsme poslali otevřený dopis vládě, když začala tahle krize, kde jsme se vyjádřili té otázce, komu má vláda pomáhat z veřejných financí a komu ne. A zároveň, jak naložit s určitou částí české ekonomiky, kterou když ztratíme, tak na tom proděláme všichni. Jméno. Tam jsme prostě tvrdě prosazovali, že ano, jsou takové české podniky, které mají význam pro celou ekonomiku nebo pro určité regiony, a těm je třeba jaksi uchránit před nepřátelským převzetím ze zahraničí nebo před kapitalizací pohledávek ze strany filiálek zahraničních bank u nás a podobně, ale ne metodou dárečků, ale opravdu prostě koupit v nich obchodní podíly, a pokud se jejich nynějším majitelům podaří se vrátit zpátky do velmi ziskového provozu a mohou si je koupit zpátky, nechť mají právo si je koupit zpátky, ale pokud ne, tak ani daňový poplatník nezůstane s prázdnýma rukama. Prostě bude mi vše těchto podniků a samozřejmě s právem na spravedlivý podíl z jejich výnosů. Tady se nesmí stát to, co se stalo v 90. letech, že se oddluží ten či onen, pak se shledá, že jako stát je nejhorší vlastník, a zase to dáme nějakému šedířovi, mluvil o tom jeden z tazatelů, šedířovi za hubičku, oddlužené a tak dále. Toto se stát nesmí prostě. A to je třeba cíl, za kterým, když půjdeme s nějakými osobnostmi a dalšími prostě lidmi, tak si myslím, že tu vládu můžeme konfrontovat. Takhle já to vidím. Myslím si, že se o tom budu bavit s různými osobnostmi, které u nás vystupují, protože to je dobrý nápad. Takže máme po 21. hodině. Josefe, děkuji moc, že jsi na nás udělal čas, zase zajímavý povídání. Omlouvám se všem pisatelům SMS-ek, že se na ně nedostalo, ale opravdu se na nás nahrnulo jich tolik, že to nebylo možné zvládnout, tak zase někdy až příště. A já se zase, Josefe, za odpovídající čas ozvu a zase si takhle pozajímavě popovídáme, protože ono se na té politické scéně neustále něco děje, že neustále máme o čem hovořit. Určitě, Vladimír, já chci moc poděkovat za pozvání, chodím velmi rád do tvých relací, jednak proto, jak je vedeš ty, ale víš proč také? Já nevím, pokolikáte tady jsem, po 8., po 10., já si uvědomuji, že já jsem nikdy nedostal od posluchačů idiotskou otázku. Nikdy nikdo tam nehájil bláboli pražské kavárny. Jo? Nikdy z toho nečouhala to šmé prostě. K tobě volají lidé a píší lidé, kteří s námi jsou na jedné lodi v tom ze všeho nejdůležitější. To je mimochodem zajímavé zrcadlo doby a zdroj obrovské naděje, a tobě chci vysvětnout poklonu, kdyby si byl vrtkavější, no tak by ti tam volali i kdejací grázlíci. Ale to by asi natolik notoricky známo, kterým směrem to vedeš, že to ani neskoušejí. Na to můžeš být. Oni to zkoušejí v mailech i SMS-kama, ale urážlivýma do těch pořadů volali ze začátku, ale já jsem se s nima rychle vypořádal. Chci ti blahopřát tomu. Vyprofiloval jsi způsobem, který je jednoznačný, a grázlíci to vzdali. To jsem rád, ano, ano. Tak jo, Pepo, díky za uznání. Ještě jednou přeju ti, aby ti vyšlo všechno tak, jak by si přál. Já bych tě hrozně rád viděl v čele KSČM, protože potom by ta strana byla volitelná. A hlavně hodně zdravíčka, protože dneska jsme už oba dva v té ohrožené skupině,
tak snad nás ten koronavir nepřepane, když jsme kuřáci, co říkáš? Doufujeme, ještě si zapálíme, odeženeme ho. Ano, přesně tak. A budu se těšit na příští pořad. Já taky, Pepo, dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Josefem Skálou a já teď pustím Karla Kryla a jeho Demokracii a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.